programu ČT1 vám přeji pěkné sváteční dopoledne. Pokud jste včera sledovali naši štědrovečerní pohádku Princezna Zemlejna a líbila se vám, pak si nenechte ujít následující příběh. Natočil ho totiž stejný režisér Zdeněk Troška podle dnes už klasické knihy Jana Drdy. Příběh o princezně Jasněnce a létajícím ševci začíná v království, kde jednoho dne nevyjde slunce. Slavný muzikál My Fair Lady, ověnčený v roce 1964 celkem 8 Oscary, byl natočen podle hry Pygmalion, anglického dramatika, mistra inteligentního humoru G.B. Shawa. Dnes vás tedy opět zveme ke sledování příběhu květinářky Lízy Dulitlové a profesora Higginse. Bohatá výprava a kostýmy, krásné melodie a vynikající herecké výkony, zejména Audrey Hepburnové a Rexe Harrisona, jsou jistě zárukou příjemně stráveného svátečního odpoledne. Ještě dodávám, že tento muzikál vám nabízíme v nové kopii, restaurované nejmodernější technologií, takže zážitek z filmu by měl být opravdu mimořádný.